rodiče a udělat zvídám u dalšího videjka. Tentokrát to má nějaký opuštěný barák. No a já ho tady prohlídnu, jo? Tak můžeme začít. Tady určitě někdo vidí. Lidi, je tu poslední věc. Lidi, takhle to i vypadá. No nic lidi, jestli se vám veliko líbo zahtala, jako odběra, jestli chcete další pro svou malačku, tak mi napište do komentářů. U dalšího velika, čau.